V sobotu 2. září se muzejním amfiteátrem v Rožnově pod Radhoštěm rozezní výjimečné hlasy. Pod tímto názvem odstartuje první ročník nového hudebního festivalu. Protože tady nic takového není. Není tady festival, který by měl, kromě folklorních festivalů, přesně vyprofilovanou dramaturgii. Festival je od začátku postavený na lidském hlasu, to znamená, jsou vybíráni interpreti, sbory, skupiny hudební, které mají kvalitní, pro našeho mínění, hlasový projev a od toho se to všechno odvíjí, takže žánry jsou napojené na tu hlasovou kvalitu. Program nabídne také světově uznávanou houslistku a zpěvačku Ivu Bitovou ve spojení s kytaristou Vladimírem Václavkem. Ivu Bitovou tady máme určitě jako hlavní hvězdu, ale zároveň jako patronku festivalu, protože se nám podařilo vlastně se s ní domluvit na tom, aby jednak na první ročník udělala workshop, byla jako hlavní hvězda festivalu a zároveň se do budoucna stala jako patronka festivalu. Ještě před jeho zahájením bude v rámci workshopu vyučovat zpěvu 22 zájemců, kteří se přihlásili z celé republiky, ale také z Francie. S Ivou Bitovou si pak během festivalu společně zaspívají na rožnovském pódiu. Pozvali nás na hostinu, navarili kůru. Ze Slovenska přijede i pěvecká skupina Banda, inspirující se world music a folklorem. Vystoupí polský zpěvák Fizmol. Fizmol je určitě velké jméno v Polsku a určitě rád na něho pozvu tady diváky, protože tím, že je velké jméno v Polsku, tak znamená to, že bych rád, aby byl i velké jméno tady. Už vydal dvě desky, velmi ceněné, a říká se mu Fizmol, protože opravdu zpívá velmi zajímavě ve vysokých polohách a bude tady v komorní sestavě s violončelem, takže to bude určitě krásná atmosféra. Festival nabídne koncert zpěvačky Kláry Blaškové s kapelou Flair a pěveckou skupinou Kotár a také pětici českých zpěváků Hlasoplet. Vstupenky na festival Hlasy přijdou v předprodeji na 390 a na místě na 450 korun. Přijďte, ať tu nejsme sami.